Než to bude closing bell, zrekapitulujeme si obchodování, ale tak co to povídáme, Ivana nám ho zrekapituluje. Všechny americké weby se dnes věnují výrokům německé kancléřky Angely Merkelové a právě zavedeným regulacím. To mezi investory vyvolává obavy, že ani politici sami nevěří v úspěch záchranných balíčků a ve společnou měnu. Z amerických firm trpěly hlavně ty, které jsou závislé na vývozu do Evropy. Regulace se ale netýkají jen Německa, ale také Spojených států. O tom si za chvíli budeme povídat s Josefem Stoulilem z Capital Partners. Z makrodat pak překvapil index spotřebitelských cen. Ten se vrátil po roce do deflační zóny. Ceny poklesly o 0,1%. Inflace bez započtení jídla a energií potom stagnovala. To podporuje i dnes zveřejněný závěr z dubnové schůzky Fedu, že inflace nehrozí a není proto třeba zvedat úrokové sazby. Celkově se obchodování neslo v duchu posledních dní. Tedy počáteční strach vystřídali opatrné nákupy. Jak to vypadá chvíli před závěrem, tak to ukazuje naše tabulka. Index S&P 500 se zvedá z svých minim, kde byl zhruba ve ztrátě 1,5% na téměř k nule, aktuálně ztrácí 0,2%, technologický Nasdaq si pak odepisuje zhruba 0,8%. Na telefonu je Josef Stoulil, analytik Capital Partners. Dobrý večer. Dobrý večer, zdravím vás i diváky. Jak je to tedy s těmi regulacemi ve Spojených státech? Tak v Americe se de facto připravuje celková regulace bankovního sektoru nebo finančních institucí. Dneska přišla zpráva, že opatření demokratů bylo omítnuto, čili to může zpomalit celkový ten bankovní zákon. Dále je tam připravená regulace poplatku na transakce platebních karet. A další věc je, podobně jako pražská burza, připravuje Fed a SEC, americká komise pro cenné papíry, zastavení obchodování s akciemi v případě nárůstu o 10% během 5 minut obchodování. Já jsem zmínila, že index spotřebitelských cen se poprvé po roce dostal do záporu. Naznačuje snad tedy jeho pokles blížící se deflaci. A vůbec v čem je příčina toho možná nečekaného poklesu cen? Tak já si myslím, že je to poprvé po nějakém čase, kdy de facto index spotřebitelských cen poklesl do záporné hodnoty minus 0,1%, když očekávání bylo plusové. Nemyslím si, že je to nějaký začátek toho, že by hrozila deflace. A myslím si, že v dalších měsících bychom mohli vidět i opačná čísla. Indexy volatility, přezdívané také jako indexy strachu, se znovu přiblížily ke svým nedávným maximům. Odrážejí tak rostoucí nervozitu na trzích. Největší ztráty dnes utrpěli výrobci průmyslového zboží, kteří vyvážejí do Evropy, a pak také těžaři, a to kvůli poklesu cen komodit. Na telefonu je s námi stále pan Stoulil. Finanční sektor byl dnes jedním z těch nejméně klesajících. Proč se výprodeje finančního sektoru dotkly jenom minimálně? Tak já si myslím, že finanční sektor v Americe byl v posledních předchozích týdnech, dnech pod velkým tlakem, zejména tedy ty různé směry regulačních opatření mu nepřihrávaly na řekl bych, reputaci toho sektoru. Takže dá se říct, že oproti Evropě, kdy v předchozích dnech finanční sektor rostl, tak tentokrát v Americe si investoři řekli, že úplně ten finanční sektor nevypadá tak špatně a některé velké banky zaznamenaly nárůst kurzů. A my se teď ještě podíváme na dnešní závěr v Americe. Dnešní obchodování tak uzavírá šéf společnosti Potash Corporation, a konkrétně Bill Doyle, a to u příležitosti New Yorkského setkání manažerů podniku s analytiky. Firma Potash je největším výrobcem hnojiv na světě co do celkové produkce. No a zajímavé je, že firma vykázala v roce 2009 svůj třetí největší zisk v historii. No a to zároveň akcie společnosti poklesly ze svých maxim na úrovni kolem $250 na minimum kolem $80.
Aktuální cena v tuto chvíli na burze je zhruba $100 za jednu akci a dnes akcie společnosti Potaž oslabily o 1%. Tak, to byl závěr dnešního obchodování. Za malou chvíli uvidíme závěrečná čísla. Mezitím poslední otázka na pana Stoulila. Využijete tedy ty současné poklesy k nákupům? Index S&P 500 se dnes už po druhé odrazil od hladiny 1100 bodů. Tak samozřejmě tyto technické hranice jsou důležité. Z hlediska sektorového zaměření bych nadále po určitém, myslím, valuačním oslabení nebo kurzovém oslabení upřednostňoval blue chip z indexu Dow Jones, ty, které jsou, bych řekl, nadnárodně zaměřené a realizují zisky i mimo dolarovou oblast z hlediska kurzové výhodnosti jejich vývozu. A děkujeme za dnešní komentář, to byl Josef Stoulil z Capital Partners a my už máme závěrečná čísla. Nakonec S&P 500 tedy skončil se ztrátou zhruba 0,5%, ačkoliv to ještě pár minut před koncem vypadalo, že nakupující možná dostanou šanci vytáhnout index S&P do kladných hodnot, tak se to nakonec nepovedlo. Index Dow Jones ztratil 0,6%, no a nejhůře na tom dnes stejně jako včera technologický Nasdaq, který si odepisuje 0,8%. Euro i evropské akcie zažily strmý pád. Německá kancléřka Merkelová totiž prohlásila, že společná evropská měna je v nebezpečí a dluhy v eurozóně můžou mít globální dopad. Německo navíc zakázalo spekulace na pokles. V Praze pokračovala výsledková sezóna. NVR i ECM vykázaly horší než očekávané výsledky. NVR hospodařila s čistou ztrátou 14,5 milionů eur. ECM prodělala 6 milionů. A pařížský obchodní soud přijal restrukturalizační plán na záchranu developera Orco a podle něj by měl všechny své závazky splatit do 10 let. A povodně se přesunuli na jižní Moravu. Na místo vody teď postižené oblasti ohrožují sesuvy půdy a Polsko požádalo Evropskou komisi o pomoc. Tomu v zápětí nabídli Francie a Německo. Zákaz uzavírání tzv. Krátkých pozic v Německu šokoval obchodníky s cennými papíry. Úřady se tak snaží zajistit vyšší stabilitu finančních trhů. Odborníci jsou ale k této snaze skeptičtí. A do zákazu spadají všechny rizikové obchody, kdy investoři místo na růst cenných papírů a sázejí na jejich pokles. A podobné spekulace nedávno zakázalo i Řecko. Další země Evropské unie zatím asi následovat nebudou, i když Německo do takového kroku tlačí i Velkou Británii. Rakousko navíc navrhuje podobný zákaz rozšířit na celou Evropu. Doufám, že tato regulace se nebude promítat v dalších zemích eurozóny či v Americe, protože se jedná o špatné řešení. De facto tento omezení obchodování na krátko, ať už těch CDS kontraktů či akcí, je špatné z toho důvodu, že určití investoři se nemohou zajišťovat právě proti koupeným státním dluhopisům. Tak, Německo překvapilo trhy, no spíše řekněme, že je šokovalo a zarazilo, i když určitě v dobré víře. Každopádně o co jde u takzvaného short sellingu? A short sell v podstatě znamená český krátký prodej. Říká ti to něco? Tomu ne. Rozumím. To si přeložím, ano. Dobře, je to o tom, že si myslíš, že cena určité akcie bude klesat. Takže si půjčíš, prodáš za tu vyšší cenu. No a postupem času, až to vyklesá, tak ji nakoupíš zpátky a samozřejmě na tom vyděláš. No a ten, od koho si ty akcie půjčíš, tak mu zaplatíš pár drobných jako úplatu za to půjčení. Jestli to není nějaký lichvář. A většinou to jsou banky, takže by to mělo být v pohodě. Pojďme se podívat dál na konkrétní specifikace právě takzvaných krátkých prodejů, respektive jejich výhod. Co se týká té první, tak samozřejmě lze vydělávat i při poklesu trhů. Nemusíte tedy čekat na to, zda trhy pouze rostou, ale můžete generovat zisky i při jejich poklesu. Tou druhou výhodou pak je to, ovšem to je spíše pro profesionální hráče, že přeci jenom ty poklesy při korekcích trhu jsou rychlejší než jejich nárůsty. Takže samozřejmě, pokud stihnete včas otevřít správně takzvanou shortovou pozici, tak se vám pravděpodobně podaří k tomu zisku dojít rychleji, než když pasivně čekáte na růst. No a samozřejmě nesmíme zapomenout ani na nevýhody short sellingu. Podkladové aktivum může teoreticky růst do nekonečna, to znamená, že vaše ztráta není omezená, může přesáhnout 100, třeba i 200%. Naopak ten zisk je omezený, protože spekulujete na pokles a cena samozřejmě nemůže jít níže než na nulu, takže ten maximální zisk je omezen hranicí 100%. Další
faktem nebo nevýhodou je, že trhy klesají po menší část času, než rostou. Zhruba jenom třetinu času klesají, takže těch, dejme tomu, příležitostí k poklesu je méně. No a dlouhodobě také spekulace na poklesy většinou ztrátová, protože pokud se podíváme na trhy v dlouhém období, tak zpravidla rostou. Takže jsou to spíše krátkodobé spekulace, které, alespoň se to často uvádí, jsou vhodné spíše pro profesionální investory. No a lidé totiž nejsou zvyklí spekulovat na pokles, takže samozřejmě tam hraje určitou roli i psychologie, kdy se musíte odprostit od toho, že trhy po většinu času právě rostou. A německým opatřením, které zakazuje spekulace na pokles trhu, se budou zabývat ministři financí Evropské unie. Chtějí docílit vyšší koordinace v rámci unie u takových kroků. A Německo své rozhodnutí zdůvodnilo snahou zkrotit příliš volatilní trhy. A stejný postoj ke spekulacím zastává i Rakousko, které chce tato pravidla vztáhnout na celou Evropskou unii. Česká republika zatím o zákazu krátkých prodejů neuvažuje. Tak já myslím, že pokud Němci chcou dosáhnout stability trhů, tak by měli zakázat i nákupy a pak se trhy nebudou hýbat vůbec a Merkelová bude spokojená. Já ještě u akciových trhů zůstanu, respektive nejprve se podíváme na hospodářské výsledky spadových titulů. Dočkali jsme se dnes NVR, ta uzavřela první čtvrtletí vyšší ztrátou, než se čekalo, zvýšila ale tržby a to více než o třetinu na 328,5 milionů eur. Dařilo se hlavně v oblasti prodejů, ty ale ovlivnila nižší srovnávací základna z roku 2009, kdy ocelářský sektor procházel krizí. A významný podíl měl také růst prodejních cen koksovatelného uhlí. Za čistou ztrátou stojí zejména kurzové vlivy. A pro zbytek roku je výhled společnosti optimistický. A jak je spokojená s výsledky hospodaření samotná NVR? My jsme si plně vědomi toho, že výsledky za první kvartál reprezentují tu jakousi přechodovou fázi mezi pochopitelně obtížným rokem 2009 a mnohem silnějším rokem 2010. Takže my jsme s těmi výsledky spokojeni. Ty výsledky mimochodem jsou lepší, než jak jsme sami měli narozpočtováno na první kvartál. A náš výhled na zbytek roku je pozitivní. A ještě k developerovi ECM, ztráta skupiny se v prvním letošním kvartále prohloubila na 6 milionů eur. Ještě v loni činila ztráta firmy necelý milion eur. Firmě klesly i výnosy z pronájmu a celkový kapitál. A portfolio developera tvoří k dnešnímu dni 17 projektů s celkovou plochou 515 tisíc metrů čtverečních. A to se snížilo tento týden o dvě kancelářské budovy na pražském Pankráci. ECM je prodalo za bezmála 2 miliardy korun. Firma ECM působí kromě České republiky také v Rusku a Číně. A Česko má reálnou šanci stabilizovat vládní dluh na úrovni poloviny hrubého domácího produktu. Vyplývá to ze studie Institutu pro demokracii a ekonomickou analýzu, kterou představil Jan Švejnar. A podmínkou je ale provedení reformy veřejných financí, včetně kontroverzních návrhů. Mezi ty patří i zrušení podpory stavebního spoření. A pokud se nepodaří snížit schodky, může dluh v roce 2020 překonat až 70% hranici k HDP. Ministerstvo dopravy vybralo tři firmy, které dostanou v příštích 4 letech možnost radit úřadu při projektech partnerství veřejného a soukromého sektoru, takzvaných PPP. Rámcovou smlouvu v hodnotě až 150 milionů korun uzavřelo ministerstvo se společnostmi PricewaterhouseCoopers, KPMG a Deloitte. Vůbec prvním projektem PPP by měla být dostavba dálnice D3 z Veselí nad Lužnicí do Českých Budějovic, kde už jsou finanční plány hotové. To poradenství se týká například nastavení platebního mechanismu, jakým způsobem bude stát koncesionáři platit, dále sestavení finančního modelu, vyjednávání s Evropskou investiční bankou a komerčními bankami, dále zhodnocení hodnoty za peníze u konkrétního projektu a tak dále. Úrokové sazby hypoték po březnovém zaváhání pokračují v poklesu. V dubnu průměrně sazby klesly na 5,29% a přiblížily se k sazbám z listopadu 2007. Ve srovnání s minulým rokem jsou sazby hypotečních úvěrů o 0,25% nižší. V dubnu také klesl počet i objem poskytnutých úvěrů. Asi 3800 zprostředkovaných úvěrů znamená pokles o desetinu, meziročně dokonce skoro o 14%. Hodnota poskytnutých úvěrů v dubnu spadla pod 6,5 miliardy korun, což představuje víc než 15% propad. Jaký další vývoj sazeb tedy očekávají odborníci? Myslíme si, že v druhé polovině roku ty sazby budou stagnovat, případně mírně porostou. Nicméně nemyslíme si, že by výše úrokových sazeb, pokud samozřejmě nedojde k nějakým dramatickým výkyvům, zásadně ovlivnily poptávku.
Obchodování s největšími americkými akciovými tituly čeká příští rok omezení. Americká komise pro cenné papíry a burzy tak chce zabránit náhlým prudkým propadům akciových kurzů a indexů, tedy podobným, jakým byl například bleskový krach z 6. května. Takzvaný přerušovač pozastaví obchodování s určitým titulem z indexu S&P na 5 minut v případě, že jeho kurz klesne během 5 minut o více než 10%. A podobně fungují pravidla na evropských burzách. A právě tam míříme, začněme tedy pražskou burzou. Akcie Orka dnes reagovaly na schválení záchranného plánu, a to velmi pozitivně. Akcie dnes na pražské burze rostla téměř o 7%. Dalším akcím ve spadu se ale nedařilo. Těžař NWR po zveřejnění hospodářských výsledků poklesl o více než 4,5%, i když přes den jsme viděli pokles zhruba 9%. A finanční sektor dnes korigoval své zisky z začátku týdne. A nejvíce odepsala Komerční banka, celkem 2,75%. Index PX byl tedy po celý den v červených číslech, závěrečná aukce také nepomohla. Pražská burza se tedy odepsala 2% a 0,1% ze své hodnoty. Evropské akciové trhy v závěru obchodování své ztráty prohloubily a uzavřely tak poblíž svých denních minim. Konkrétně německý DAX odepsal 2,75%, britský FTSE ještě o málo více 2,8%. Padající ceny komodit byly příčinou výprodejů v sektoru základních materiálů. Ten byl dnes jasně nejstrátovější a jako celek si odepsal více než 6%. Silné propady pak postihly také středoevropské trhy. Nejvíce ztrácel polský trh a maďarský index BUX schodně 3% a 0,1%. Regulační strašák se projevil hned ráno na asijských trzích. Nikkei klesl na nejnižší hodnoty za poslední 3 měsíce. Silný jen pak poslal dolů akcie vývozců. Sledujete Den v biznesu a už za chvíli se podíváme na to, jak se mění trh pojištění firemních pohledávek, jak špatná platební morálka ovlivňuje výsledky jednotlivých pojišťoven a jak firmy ve špatných dobách využívají tuto službu. Dozvíte se za chvíli. Tuzemské úvěrové pojišťovny loni zažili jeden z nejhorších roků v historii. Kvůli krizi a rostoucímu objemu nesplácených pohledávek museli za jejich pojištění firmám zaplatit skoro 0,5 miliardy korun. Vyplývá to z vyjádření 3 největších pojišťoven, které jsme oslovili. Každá z trojice největších hráčů na trhu tak musela loni zaplatit na pojistném plnění 3x až 4x víc než v roce 2008. Některé firmy loni šetřily a mnohé z nich pojistné smlouvy vypovídaly. Jak se k pojištění pohledávek staví dnes? Pro mnohé z nich se stalo úvěrové pojištění vlastně jedinou záchranou nebo jediným možným a velice účinným řešením. A projevilo se to u nás ve zvýšené poptávce jak stávajících klientů po větším objemu pojištění, tak řady nových klientů. Získali jsme téměř 300 nových klientů za loňský rok.
Tak jeden z nejhorších roků v historii. Jak se to projevilo ale na celkovém hospodaření pojišťoven? No, většina z nich je ve ztrátě, většina tedy na našem trhu jsou tři, takže pojďme se na ně podívat. Tři tedy, pokud mluvíme o těch globálních hráčích, protože samozřejmě firmy pojišťují pohledávky po celém světě, takže většina z nich spadá pod mezinárodní společnosti. Jak jsem zmínila, na trhu jsou tři pojišťovny, každá má tedy zhruba třetinu trhu. Pojišťovna Kupek patří ze dvou třetin belgické státní pojišťovací společnosti Dicroa Delcreder. Zbytek drží česká státní pojišťovna EGAP. Firma loni prodělala 115 milionů korun, protože musela vyplácet 500 milionů korun na pojistném plnění. A to jsou právě ty neuhrazené pohledávky z obchodního styku. Euler Hermes Českop patří do globální německé finanční skupiny Allianz. Firma loni vydělala 50 milionů čistého. Pobočka americké skupiny Atradius pak skončila ve ztrátě 150 milionů korun. A vyšší ztrátu jí ale způsobuje fakt, že si na rozdíl od dvou předchozích pojišťoven neúčtuje některé poplatky. A to za ní dělá jiná dceřiná společnost holdingu. No a pro pořádek ještě uveďme, že pojišťováním pohledávek se v Česku zabývá i francouzská globální skupina Kofas. Pojišťovny při nárůstu rizik, která jsou příznačná právě pro tuto dobu, tedy recesi, přirozeně zvedají sazby. O kolik a jakým oborům více nebo méně, tak to nám řekl generální ředitel Euler Hermes Českop Julius Kudla. Můžu říct, že je to tak v poměru 5 do 11%, pochopitelně závisí od teritoria, to je první kritérium, a závisí od těžkosti sektoru. My jsme ustáli v loňském roce, to je taky důležitá informace, všechny sektory a v podstatě nikoho jsme neodmítali, kdo měl rozumné požadavky. Nešli jsme na to plošně, že bychom zavřeli někde nějaké teritoria nebo nějaké sektory. Tak to byla na přímou otázku poněkud diplomatická odpověď, takže Jakube, co tam máš dál? Týká se to České republiky překvapivě a ta zaujímá v žebříčku konkurenceschopnosti 29. místo z 58 hodnocených států. Je tak na nejlepší pozici z bývalých postkomunistických zemí. A ceny bytů v Česku v dubnu dál klesaly, a to o téměř 6%. Nejvíc zlevněly malé byty do velikosti 3 místností. Evropská komise udělila pokutu 9 výrobcům počítačových čipů v celkové výši 8,5 miliardy korun a společnosti Samsung, Infineon a 7 dalších viní z kartelu. Dubai World chce svým věřitelům během následujících 5 let splatit 30% dluhu a ten se odhaduje na více než 14 miliard dolarů. Euro posiluje vůči americkému dolaru o 1,75% a atakuje laťku 1,24 dolarů za euro. 1 euro stojí 25 korun 58 haléřů, dolar 20 korun 66 haléřů. Americká ropa dnes posílila o 2,5% na 71 dolarů 23 centů a trojská unce zlata naopak klesla o 2% a 4 desetiny na 1192 dolarů. Odhady povodňových škod jdou do miliard, jen na soukromém majetku pojišťovny odhadují nejméně 320 milionů korun. A další desítky milionů hlásí energetici a železničáři. A zpráva železniční dopravní cesty očekává, že škody na severomoravských a slezských kolejích se vyšplhají na 350 milionů korun. A celkové škody nejsou ještě zdaleka konečné a voda v postižených oblastech opadává jen pomalu. A do diskuze o povodňových škodách se zapojil i prezident Václav Klaus a podle něho by měl stát zvážit finanční podporu domům, a které stojí na nejrizikovějších místech. Při takovéhle povodní, to znamená, kdy voda stoupá, řekněme, volnějším způsobem než při bleskové povodní, jako to bylo naposledy v loňském roce v červnu, opticky nedochází k tak velkému poškození, ale i přesto jsou ty následné náklady na odstraňování škod po povodních značné. Je potřeba prověřit geometrickou polohu koleje, zkontrolovat, případně připravit výluky na opravu mostních objektů, prověřit zabezpečovací a sdělovací techniku, a to jsou všechno náklady, které ve finále mohou být víc než těch, jak zatím prvotně hrubě odhadujeme, 350 milionů korun. Až 70% vypsaných pokut řidiči nezaplatí na místě. Policejní ředitelství proto od 1. června uvede do provozu platební terminály. A těch bude po celé republice celkem 20. A především na dálničních odděleních, kde je nedostatek bankomatů. A policie na pilotním projektu spolupracuje s Českou spořitelnou, která jí terminály na 6 měsíců zapůjčí. A pokud se platební terminály při úhradě pokut osvědčí, zavede je policie na stálo.
a v Bangkoku platí noční zákaz vycházení, který skončí až v 1 hodinu po půlnoci našeho času. Přes noc hodlá thajská vláda pokračovat v centru města v operaci proti demonstrantům. Vzbouřenci kladou odpor a zapalují budovy, i když armáda jejich hlavní stan dobila a vůdci protivládních demonstrantů se vzdali. Při útoku armády zemřelo nejméně 5 lidí. V metropoli hoří burza, požár zničil také druhé největší obchodní centrum jihovýchodní Asie, Central World. Thajská národní banka na čtvrtek a pátek vyhlásila bankovní prázdniny. Všechny finanční úřady budou zavřeny. No a co nás čeká zítra? Začněme v Česku. Přesně tak, v 9:30 ráno začne květnová schůze Senátu. Projednávat se mimo jiné budou zákony o daních z příjmu nebo novela loterijního zákona. Senátoři by také měli rozhodnout o změnách některých volebních obvodů. Česká naftařská společnost a Lama Investments zahájí v Břeclavi provoz nového střediska pro těžbu zemního plynu. To bude zpočátku sloužit k průzkumům nově objevených ložisek zemního plynu u tohoto jihomoravského města. Den poté, co pařížský obchodní soud schválil restrukturalizační plán, představí developerská společnost Orco Property Group své hospodářské výsledky za první letošní čtvrtletí. Očekává se mírné snížení tržeb. Se svými výsledky hospodaření za první 3 měsíce letošního roku se ve čtvrtek pochlubí také česká Pegas Nonwovens a rakouská Vienna Insurance Group. Analytici očekávají u obou firem v meziročním srovnání mírné propady zisků. Řekové vstoupí do další 24-hodinové stávky kvůli úsporným opatřením vlády. Vyzvali k tomu největší odborový svaz veřejného sektoru ADEDY. Stávka přichází v době, kdy Řecko dostalo od Evropské unie prvních 14 miliard euro na záchranu své ekonomiky. 6členná mezinárodní posádka poletí na Mars. Zatím ale jenom jako. 3 Rusové, Ital, Francouz a Číňan se zúčastní ojedinělého experimentu simulace letu na rudou planetu. Od 3. června stráví 520 dní ve speciálním zařízení se zapečetěným vchodem. A v podmínkách, které mají co nejvěrněji přiblížit ty v kosmu, bude posádka plnit úkoly jako astronauté na mezinárodní vesmírné stanici. Jediným spojením s domovem bude pouze e-mail se zpožděním až 40 minut. A posádka opustí simulační prostor Moskevského biomedikálního institutu v listopadu roku 2011. Tak tomu se říká emancipace. Žádná žena mezi nimi. Jo, to bude dobrá ponorka. Po roce a půl bych nechtěla být mezi nima. Tak, my budeme pokračovat už za pár minut, taky se tam asi neobjevíš. Pište nám na naše facebooky tečka.com/ziska.cz1 nebo ivana.salamonová.cz a za pár minut na viděnou. Na viděnou.